Tak vážení přátelé, tak jste to viděli, prostě jak to proběhlo na tom magistrátě. Teď už to všechno do sebe zapadá, jo? Prostě ten podvod, jak to bylo. Už nám to všechno dochází. Proč vlastně mi nešlo, když jsem chtěl uzavřít to povinné ručení na cestu podle SPZky, že jsme to museli udělat přes vinko, že tu SPZku tu furt psalo, že neexistuje a tak. Prostě teď už to všechno do sebe zapadá. Ten první majitel prostě prodal auto někomu, kdo ho prostě nepřepsal. A vlastně spáchal podvod i ten první majitel, protože on smluvně prodal vůz a potom, když nedošlo k tomu přepisu, což je samozřejmě na nic, protože ten následující člověk to měl převést do 14 dnů, což zjevně neudělal, tak tenhle ten člověk, i když už vlastně nebyl majitelem vozu, protože od dne podepsání kupní smlouvy, tak nejste majitelem vozu, i když jste furt napsaný v papírech jako majitel. Takže tenhle ten člověk musel prostě dojít na magistrát, tam nahlásit ztrátu velkého techničáku, nahlásil značky jako odcizený, to je to odcizení, oni mu vystavili duplikát technického průkazu a vystavili mu značky a potom to celý vlastně vložil do depozitu. Takže jiný prostě řešení není. Takže podvod je to tak i tak z téhle strany, no je to prostě kompletně zamotaný. Takže teď jsme na cestě do Plzně a jediná možnost je s tím člověkem se domluvit a nechat ho prostě dojít s ním na poštu a mám s sebou plný moci, zkusíme ho kontaktovat a uvidíme, jestli ho prostě dotlačíme ty plný moci a následného převodu vozidla. Takže situace úplně zapeklitá, prostě fakt se to zamotalo jako prase a uvidíme. Takže jedeme do Plzně. Teď po cestě na tu Plzeň, do toho ghetta, kde nás podvedli, tak jsme se stavili na Šelce. Teď já vám něco ukážu. Ta vláda furt hledá ty viníky, kdo si nasazuje ty marže, ty předražené benzíny. A shodou okolností, dneska jsem četl článek o frajerovi, co vlastní benzínky ono. A ty nakupují k dnešnímu dni od Čepra naftu za 42 korun a oni ji distribují za 42,90, takže mají 90 na litru. A teď jsme na Šelu a teď se pojďte se podívat. Tady je cení, pojďte k tomu. A vážení přátelé, my jsme natankovali Shelby Power Diesel za 52,90. To znamená, že na ONU ho mají 42,90. To je přesně 10 korun, ty vole. 10 korun. Takže jenom k tomu, že stát furt hledá viníky, kdo přehání marže, ty vole. No nevím, jak dlouho je bude dělat, já jsem je našel během jednoho dne. Tak to asi tak. Jedem na Plzeň. Vážení přátelé, jsme v Plzni. Nacházíme se před domem, kde by se měl schovat. 1, 2, 3. Vážení přátelé, jsme v Plzni a nacházíme se před domem, kde by měl být majitel vozu. Jdem se na to podívat. Je to jako tak, jak jsme projížděli Plzni, tak všechno jako OK, ne? Ale tady to je trochu takový ghetto. Ani bych se nedivil, kdyby tenhle kousek mu patřil taky. Tomu původnímu majiteli Superba. Takže ty vole, jsme v ghetu, ty vole, plzeňským. Tak jdem na to. Já myslím, že budeme úplně v hajzlu, ty vole. Autoklub Plzeň, ty vole. Takže tady to nevypadá, že bychom vůbec mohli najít toho člověka, že by se nacházel na týhle adrese. Že to nevypadá moc dobře. To nevypadá moc dobře. Tak to teda nevím. No zkusíme něco, no. Zkusíme na něco zazvonit. Ale nevím na co.
To vypadá špatně. To vypadá špatně. Na téhle adrese se žádný takovýhle lidi nenacházejí. Ty krávo. Dorazili jsme do geta. Všichni na nás čumějí. Ale jak to tak vypadá, tak jsme pěkný prdeli. Tak nevím. Zkusíme se ještě poptat. Asi tak. Tak právě se snažíme dovolat na telefon čísla tady z těch cedulí na tom baráku. A zkusíme se doptat, jestli v té budově někdo bydlí, nebo jakým způsobem se tady nakontaktovat. Ty vole. Plzeň a její stíná stránka, ty vole. Takže tady to nevypadá. Zkusíme další číslo. Takže strávili jsme tady nějakou dobu, podařilo se nám dostat do domu. Tam na schránce nikdo není, ale dovolali jsme se na správní firmu, tam jsme zavolali. A ty nám řekli, že tady ten majitel byl, ale bydlel, ale už dlouho nebydlí. Takže ten týpek se tady přihlásil a už je asi v čudu. Ale přitom je furt vedený na téhle adrese. No, takže nevím, tady je marný ho hledat a asi další krok je na plzeňskou policii. Takže jdeme do Plzně na policii. Vážení přátelé, neuvěřitelná věc. Teď jsem vyšel z obvodního oddělení Plzeň Bory a podařilo se nám spojit se s tím majitelem. Takže tomu už jsem teda volal. Ten mě odkázal na kamaráda, který mu to auto údajně prodal a má tu plnou moc ten jeho kamarád. Takže jdeme mu volat. Neuvěřitelné. Prosím. Dobrý den, u telefonu Michal Arben, já volám z policie České republiky a mám na vás prosbu, já teď jsem mluvil s panem Kramerem. A to říkal, jo. Takže teď bych byl rád, kdybyste mi pomohl v tom převodu toho vozidla, pokud máte, jak říkal pan Krimr, tu plnou moc psanou. Na. Jasně, tu plnou moc mám, jde o to, že vlastně já jsem vozidlo prodal vlastně, že dostal i plnou moc vlastně předpisu k tomu se neměl vlastně, já ho naháněl, byl ještě po telefonu drzej, jo. Takže prostě mě teď bylo nic jiného, než prostě poprosit o plnou moc prostě vystavit nový SPZ-ky, velký malý prtíčák a do depozitu, to jsem si nechal poradit, jo. Protože auto bylo nepojízdný a ten mi říkal, že vozidlo rozprodal na náhradní díly, takže prostě by tam nevznikly nějaký pokuty a tuhle ty věci, jo. A zase jezdit za něho nějaký 70 km, tak se mi taky nechtělo. A prostě hotovat o tom na baráku, jako. Jo, protože já nevím, jestli fetovo nebo co, ale jako tomu se pak neměl. Dobře, v současné chvíli jakoby je třeba to uvést do nějakého právního vztahu a já bych potřeboval tu plnou moc k převodu vozu. Já se zeptám, plnou moc nikomu předávat nebudu, jestli to auto chce někdo přepsat, tak prostě s evidenčkou, ať prostě dorazí a prostě nějakou zkusku si domluvit na magistrát rovnou, tam si vytáhnou SPZ-ky a hned se to přepíše na něj, jinak prostě já už další plnou moci prostě na triku prostě nevemu. Ne, samozřejmě takhle to vyhovuje, akorát, že já jsem teďka v Plzni, jsem z Prahy, takže pojedu teďka do Prahy, abych udělal evidenčku a pojedu znova sem do Plzně. Takže se nám to jakoby komplikuje. Ale chápu. Jo, jasně, já to nemůžu, ale to se děkuji, byste se ozval teďka asi po roce, jo. Ne, já jsem to auto koupil minulý týden a vlastně teď jsme se dostali prostě do téhle situace. Jo, to znamená, já vlastně jednám okamžitě, proto bych uvítal tu cestu. A to úplně jste policajt, já to
Ne, já jsem teďka byl na obvodním oddělení, ráno jsem byl v Praze, dneska jsem byl na obvodním oddělení tady v Plzni a já jsem ten, co teďka nabil ten vůz váš smluvně, nebo toho... Tak ono to jezdí už, jo, teda. To jezdí. Jo, no, protože já ho měl, já tam nasypal peněz do toho, protože já tam měl motor, pak jsem vlastně koupil převodovku, tu převodovku mi tam v servisu dali, koupil jsem špatnou, takže jsem ještě zase vrátil, tam mi peníze zase vrátili, šel jsem koupit vlastně na inzerátu, jsem koupil další převodovku, to byla právě od nich, co to auto to, no a ty vlastně jakoby mi prodali špatnou převodovku, no a to prostě trvali na tom, že je dobrá a že mi to prostě opraví oni. To auto vlastně jakoby bylo nepojízdní úplně, zůstalo tam, dali mi jiný auto vlastně. A to jste měl u těch kluků, co jsem to kupoval já pod tím areálem, pod tím Lidlem nebo co? Ne. Vy jste to kupoval odkač? Někde v Plzni pod krámem v takových, jakoby ani ne garáži, v takovém skladu. Ne, já jsem to koupil za doma, že jsem měl v Díně. Vlastně tam prostě byla taková partička, kteří si hnali na automechaniky a vůbec jim to nešlo vlastně. Jo, vlastně jakoby auto bylo nepojízdný, tak mi dali jiný auto, já si ho přepsal, dal jsem jim pomoc a trval jsem do týdne, že to přepíšou. No a prostě jakoby, cykl jsem asi měsíc, dva. Oni potom, že prostě je to vůbec nezajímá, že to rozkladali na díly a tuhle to, tak jako nic jiného nezbylo. Než prostě tam mít, prostě já zaplatil jako znovu za papíry, protože jsem to měl vlastně jakoby na něj, na toho kramera. No tak vlastně jakoby dal jsem to do depozitu, tak jsem tisícovku, dal jsem to tam a po roce vlastně se to vyjel. Dobrý. Tak jo, tak bezva, tak hlavně, že to dotáhneme do nějakého teda stavu teďka, no. To znamená... To, že teďka, když jsem v Plzni, bych se stavil a vy byste mi potvrdil plnou moc, protože teď je to zaevidovaný na policii vlastně s tím, že my to budeme převádět, tak to pro vás není cesta. Tady to se... Jako já teď... Já mám jistotu, že opravdu se to auto už konečně přepíše, jo. No to asi takovou, že teď je to tady zapsaný na úřadě, na policii České republiky. A volám vám asi proto, abych to auto převedl. No. Ale já teďka nevím, jestli vy máte tu plnou moc otevřenou, že se tam budu moc vepsat já, anebo už je psaná na vás od toho pana Kramera. Ne, tady psaná na něj, já tu plnou moc mám jakože od něj, ale teď jde o to, jestli máte nějaký popis od té policie, nebo něco, že to opravdu tak je. No to nemám, to bych se musel vrátit. No, protože já ji jakoby nedám jen tak z ruky zase, jo. Je to protože, to člověk může zavolat kdekoliv a prostě jít, když chtěl plnou moc prostě na to auto. Já tady mám hodnotý malý pechíčák a krádě mi zvednou ty SPZky, jo. Ale jako já bych to udělal tady v Plně, že si to prostě evidentně uděláte a prostě na to magistrace dojde a tam se to rovnou přepíše, jo. Protože já mu to taky slíbil, jako jo. No, to by bylo dobrý to dodělat. Dobře. My to budeme rádi, když to auto se přepíše z něho. Ale opravdu jedině takhle, jo, že já nevím, v pondělí jsem doma. V pondělí jsem doma, mě se to hodí na pondělí, protože já dělám zahraničí, jo, takže jako v pondělí jsem doma, mám volno, takže hodně na pondělí by to šlo. Já to plnou moc mám, jedeme na magistrát, tam si to přepíšete, zaplatíte, vytáhnete z PZ-ky a to je tam. Dobře. Já jsem v tom koblem. Dobře. Takže chvíli ráno v 10, 9, já to problém nemám. Dobře. Jo, já teda uzavřu povinný ručení, udělám evidenční kontrolu. Dobrá. Já tam velký malý pesíčák mám vlastně, takže oni vám vydají SPZky, přepis zaplatíte, no. A zkuste si prosím vás zjistit, jestli fakt máte všechno tu plnou moc správně tohle, ať fakt se nejezdíme. Tu plnou moc přepisu od vozidla mám. Jo, dobrý, super. Prostě mám mít, takže to nemám problém, prostě v těch testicích, no to už se potvrdí to já vím, třeba ráno, v pondělí, že jste vyjel, poslou 9 hodin, jo. Budu volat určitě, budu volat. Zase to, takže když přeští splně, to nějakých 15 km. Jasně, to je na Klatově, no, dobrý. Jo. Tak jo, tak děkuji. Dobře, tak já budu rád, no. To se píše, protože už tu chybu neudělal znova, no. Je mi to jasný, že to takhle k tomu dospělo. Jasný.
Dobrý, díky moc, uložte si číslo, prosím, naschledanou, naschledanou. Tak to je velký masakr, velký masakr. Takže v pondělí v 11 hodin se těšíme v Přešticích. Tak to je pro dnešek hotovo, protože já už jsem úplně vyřízený.